Čau lidi, já zdravím u prvního dílu z Minecraftu ve Skybloku. No a jak jsem si viděla, teda spíš říkal, že budu natáčet díl ve Skybloku. Jak jsem říkal, třetí díl vyšel i všichni. Takže přece tam to video, jak bylo, jak tam hrála ta muzika, to bylo takový postavení, co se mi vždy nelíbilo. Rozbitý mikrofon a tady toto jsem si koupil pořádný mikrát, tak tady budu natáčet hodně videí, hodně dílů a tak. Dneska je díl a úkol jasný, stavět ostrov, no a v příštím díle zpíváme tam na ten ostrov, na ten písečný. Jinak by se mě nechtěl přijít o tu hlinu, protože to je hodně důležité v budoucnu. Takže se vám toto video bude líbit, protože jsem takový začátečník a chtěl bych se ty videa jako by nastavit. Jinak vidíte, že jsem se přejmenoval na Scooby.cz, protože tam to jméno Buráka se mi nelíbilo, tak jsem se nechal přejmenovat. No a jak to mám ty 3 díly ze Šouka, tak tam mám intra Burák.lt a chtěl bych se to přijít na Scooby.cz, takže za to nehacknujte, že že jsem to, že to mám přejmenovat. Že každopádně já si vyrobím krafty. Že já si vyrobím tyčky. Jako blízký krumkáč. A já si to stopnu, teda pauzu, aby se to viděli, protože to je fakt ta dlouhá doba totální závěrní. Ještě budu poštěpit nějaký stík. To je super, sakra. Takže já si plácu se nepatří. Tak aspoň je trošku jen padne. Může se má lístky volně upadat, protože se políbí vypadá víc, ale tam ještě nedá. Myslím, že to je dobré to. Ještě, že ta voda furt zamrzá, to je chvíli. Já jsem teda toto. Já jsme ještě sněžný běháme. Mám 3 kabely si nakopí. Super, udělám si z toho sadě. Dám nad tu vodu ten slab. Chtělo bylo, aby se neplácel na tu vodu. To je z toho se mi tak. No tak jo, tak já se už ozvu, až bude krumpáš rozbitý. Takže ok, za chvíli plus. Takže ok, nakopal jsem kably, to je 43, což je dost. Že já si vyrobím krumpáš. Ok. Odkopu tento nesmysl. A dám půlku do toho.
nebedný. A kada je pomalu, ale jistě podkopatel ost. Bude to takhle. Sakra, to nebylo. No tak co ne? Jak se to je jedno teda. Tak já se ozvu, až budu nahoře, takže čau. Takže jo, splnil jsem se sem tak. A fakt teďka opatrím to, že na to nejsem jistý. Že to úplně postavím. Tak skvěle jsem to. Fakt se omlouvám, na tohle fakt nejsem to. Yes. Ohývám se nebudu. Tak to zkusím představit. To je fajn. Došáhnu do té bedny. Tyhle oni to teda fajn. No to jo. Takže já jsem nakoupil pár kobů, objednul se na ostrov, no zatím čus. Takže já jsem zpět a zrovna vyrostly stromy, to je fakt super. Takže já si vyrobím seker. Jak se fakt omlouvám, protože ten konto se mě hodně seká, protože stahuji poměrně dost velký soubor. A můj konto to nějak nezvládá. Což je špatně. Do patrně se dostanu tam, kde jsem to zase nedostal. Do pryč. Takže ještě bych si měl vyrobit pec. Nějaký torč. Ještě si vezmu 3 dřeva. Vyrobíme si 2 uhlí. Tak, dobrý. Tak, vezmu si tento sek. Pohodě. Teď vrátím do bedny a budeme představit ten postav. Tak bych rád udělal za kamerou, ale direction. No, jsem právě. Takže já to asi představím za kamerou, no, takže čo. Takže jo, ostrov jsem postavil, jak vidíte, no a udělal jsem i pár vrstev, no a mistr může
vrhnu na kopec, tam se 109 kamenů, takže můžeme dál nic odstávat, teda dostávat. Vidíte, jak už zbyli všechno, protože to už se nebojím, to už se stahování toho souboru dokončilo, takže už by se furt se neměl tak skvělit. Tak bychom dělali ještě jednu vrstvu tady. A příštím díle bychom odstranili tuhle hlinu, no a udělali bychom nový kabel generátor a to udělali bychom když tak už menší farmu. No farmu, ale moc vás. My se šli dostali tam k tomu písku, to je když tak ve čtvrtém, třetím díle. Podle toho, jak to půjde. Budeme dát šedý vrstvu. No, tak jsem postavil ten ostrov, tak to se musím přiznat, to jsem ani jednou nespadl. Což asi byla velká teda náhoda. Ještě tady. Mám tady kurunka. Jo, mám. Tady. Do příštího díle by se asi nakopal tak 400 kubů. Aby jsme si furt museli udržovat s tím pauzováním. Jinak tady byla taková křižovatka, tam by byla farma, dopravka, no a tam by byla nějaký koupaliště nebo něco takového. Jak strom neroste. Už nebude. Ježišova. Tak. Jak se nechal vypalovat přes se tady to uhlí, tak si uděláme pár torčí. Uděláme si 8 torčí. Jak jenom tady. Vezmu se ještě tady tuto hlínu. Budeme se osvětlenou stranu. A dám další. Měla bych, aby se mi tady spavnili nějaký potvory. To asi už půjde.
No a to už by asi bylo také všechno. No třeba už myslím. Dobrý tak. Tak teda začalo to si sněžit. Tak se rádi na to. Takže doufám, že se vám video líbilo, lajkujte, sdílejte, komentujte a zatím čus.